Nazdárek, zdárek, já jsem Morlox a je tu již 20. díl z hry Shakes and Fidget, neskutečný číslo, už 23. díl jsem natočil, ty brďo, jsem strašně moc rád, že mě to ještě baví a taky mě to dlouho bavit ještě bude, nemusíte se bát, i když nejsem houbičkář, ale já si myslím, že hra se dá hrát i bez peněz a sice nedělám epic eventy, zábavný by mohly být určitě, ale peníze se mi do toho fakt dávat nechce zatím, ani nevím, kdy prostě o tom budu uvažovat. Protože dnešní situace je docela bídná. A já, až budu pracovat, tak určitě si těch peněz budu víc vážit, než je vrazit do nějakých her. Samozřejmě neříkám, že si nikdy hru ještě nekoupím za celý svůj život. Tak, začneme samozřejmě normálním let's playem, ale ještě předtím bych teda rád zmínil livestream, který se myslím docela dost povedl. Moc děkuju všem, co tam přišli a vydrželi tu hodinku, bylo to asi nějak od 9 do půl 11, takže hodinu a půl. Na konci jsem ještě sundal podzemka na S24 a ještě nějaký podzemko myslím. A padl mi epic na 300, to se dozvíte na S24, až tam dojdeme. Takže začneme na S1. A vypnul jsem všude zvuky, protože jak jste mohli si všimnout, v minulém díle, že to bylo posunutý prostě totálně a nevím z jakého důvodu. Jinak tady mám o dva lepší sice, ale tady v tom levelu o dva lepší to vůbec nemá cenu brát, to si zapamatujte, že v malém levelu to opravdu nemá cenu brát prostě o dva lepší, jo, to nemusíte takhle. To se vám fakt nevyplatí, za chvíli vám stejně přijde něco o 15 lepší třeba. To je zkusen kamennýho trola, protože ten si myslím, že by mohl padnout nejdřív, ježišmarja, Ježíš Maria, pěkná naštěstí, to jako fakt, to jako fakt. Yeah. Tak to můžeme jít takhle hned hodit do toho. Ježíš, že pěkná naštěstí, to nám začíná, ty jo. Takže budeme mít štěstí, to znamená, že budeme mít v dnešním let's play štěstí, tak já doufám, 20. kulatiny prostě 20. díl mohly by být. Mohli bychom fakt mít štěstí. Přesuneme se na S4. Honzík 990. A máme tady velký kulový v obchodech zatím. O 25 lepší v tomhle levelu, určitě hodně dobrý. A o 2 lepší taky tady v tom levelu. Protože už jsme přes 200 a každá lepší věc se určitě vyplatí. Hodíme co do záchoda. Tady budeme splachovat. Dneska je! Čekejte splachování ještě na ohře 19. Doufám, že nám padne nějaká epická zbraň. Takže určitě čekejte. Dneska splachování, to bude docela zajímavý, bych řekl, teda. Vylepšíme si trošku výdrž, aspoň nechám se ještě mega. Mega prostě na útratu. A zkusíme starou duši. Ou, počkej, nemusím si něco prodlužovat, ne. Ještě zkusíme jednu houbu. Ou, tak pojď, padni, ne. Kurník, jo, ještě cechovní válka, určitě, proti vikingům. Cechovní válka proti vikingům. Ano, Smrtunie porazila 18 protivníků. Tady má taky kulatiny 270, ty brdě, za chvíli 300, toto letí. Hůlka na sílu, přesuneme se na S11, Morlox 330. Podzemka od pondělí, ano, to je zítra, mimochodem. Čarobchod, tady čarobchod nebyl opět jako štědrý, takže nic moc. Jinak jsem našel úplně výbornou hru, jmenuje se Spin Tears. Tady můžete vidět, ne, nemůžete to, tady to můžete vidět tady uprostřed. Spin Tears. Je to na Steamu za 20 €, ale dá se to normálně hrát i přes multiplayer, že si prostě stáhnete Vares. Takže to fakt funguje. Spin Tears je fakt dobrá hra, vlastně tam jde o to, že musíte třeba zajet pro dříví do lesa přes těžký terén, není to opravdu jednoduchý. Když se to hraje v multiplayeru, tak si třeba i navzájem můžete pomoct, domluvit se. A tak, jinak tady nám padl včera bezmožný, teda tady nám prostě padlo to tohle podzemko a zkusíme si nějaký to podzemí teď. Tady mám všechno, takže žádný si tak vlastně ani nebude a vylepším si výdrž. Aspoň trošku. A jdeme na vulkanického ducha, zkusím ho, je to var. Ale štěstí dneska v tomto let's play mít nebudem. Přesuneme se na S17, Morlox 330. Z cechu Morlox Fans, tudíž pro vás, na S17 bereme, stále bereme, sice jako
hodil, ten tag by se spíš hodil pro nováčky, ale myslím si, že pro nováčky určitě tenhle se má to docela dobrý, má to normálně ty klasický bonusy bez těch hub, takže tak. Máme tady na pomoc jednu postavu mého věrného fanouška, který byl včera na live streamu New Generation level 175, tady máme potom takhle a potom malý levely. Přesuneme se do podzemí, zkusíme kamenného obra. No, už jsem myslel, že nám padne něco tady. Jinak arenu jsem včera na live streamu, tak jsem si trošku zvýšil vyhlas. Přesuneme se na S18, jede se šmoulit. Kde teda budeme taky splachovat dneska, takže double splachování. Double splachování dneska. Určitě čekejte. A tady byl obchod výrazně štědrý. Ale to naštěstí nám končí, elixir nám končí zítra. Takže tady dám potom drbnu tam ty tři naštěstí. A dneska teda čekejte. Asi udělám, já nevím, jestli mám udělat double splachování, nebo jestli mám udělat normální splachování. Jako, ale asi udělám double splachování, já si myslím, že by nemusel být špatný double splachování. A nebo bych to si udělal, jakože zvlášť. Tohle je var, tenhle neškodný média, tady nám padla minule tata a tady nám padl. Já nevím, co tam bylo před ním, před tím médiou, ale padla nám tahle chromovaná elma a potom nám padlo ještě něco, mám takový pocit, tady ta voodoo panenka uplatnosti. Přesuneme se, jak dlouho natáčíme, to je teď jako relevantní, ale koukneme se. Přesuneme se na S19, Morlocks.cz.e, kde opět obchody tady nebyly štědrý, tady nám zrovna chybí, myslím, elixíry. Tady teda 85 jsem udělal při dnešním zkušenostním víkendu. Že se musím rozmluvit, je teprve ráno. Musíte pochopit dnešní ranní situaci. Mě prostě nebaví stávat nikdy. Nejradši bych prostě stál nějak jako něžněji. Oh, ne! Oh, takový kritik, viděli jste to, ty brďo. Jedu bomby. Ještě zkusíme jedno podzemko, to si teď vylepším kritik. Ještě zkusíme toho zelenkavýho gremlina. Oh, tak jako dneska nám docela ty podzemka myslím padají. Dneska jako docela dobrý zatím. Na to, že to je normální let's play. Přesuneme se na S20, Silence je tady. Plné zbroji, obchody tady ještě zlý nebyly, ani nemusím čekat, co naběhne. No, o 4 lepší, vezmeme to, why not. Tak, tady si dáme dva svitky, co nám tady chybí. Obratnost. Ano, přemýšlím o tom, jestli tohle koupím, protože si myslím, že to je docela dost lepší. O moc lepší prostě bych řekl. Tady to je sice o 16 lepší, ale zase to má hodně blbý brnko. Tady si myslím, že to nemá cenu. Champions proti nám bojujou a myslím si, že to prohrajou. Ne, ale to bude docela hodně velká prohra. OK. Hodíme něco do vecka, tady splachovat nebudeme, tady to je ještě za humly. A zkusíme tady růžový pantera, oh shit. Dej mi vám něco padlo krásný, to by bylo úplně superový, dračí oheň třeba. Přesuneme se na S22. Zbývají nám tři světy. A tady opět, tady zase jo, úplně se tady zase tohle. Tohle prostě, tohle. Proč jsem to koupil, já jsem debil. Prostě, proč nám vychází elixír Navara? Úplně zbytečná věc. Zbytečná kapitola. Nevím, jako já... Není tady něco jako ingredience? Jo, tady jako ingredience boty. Takže úplně zbytečnost prostě, ať nám ty elixíry nevycházejí. To je... Blbost prostě, blbost, totální blbost. Tak. Je to koupit za 2000, brát je to za 1000, no nic. V poště tady nic není, zkusíme teda podzemí, tady si žádný goldy nechávat nebudu, zase to hodím do sebe a zkusíme vůbec loupežníku. Ty vole, to jako fakt, tak zkusíme se konout na souboj, je to bohužel var, takže kouzelník si moc nesedne s varem a bohužel jsme to prohráli. Kdyby mu dal možná kritik na palici, tak by to možná bylo v pohodě. Přestaneme se na S24, Morlock 330, samozřejmě nečekaně, kdo by to čekal.
fail by bylo, kdyby tam naskočil Morlocks Lukáš, to by byl jako docela hodně velký fail, ale neskočil, takže mu to ještě zachránilo, dá se říct. Tady mi právě vypadl ten na 300, ten tady ten nafukovací čluník. Čluník, nafukovací kru. Čluník, tady mám vzít někoho 12, jako klidně, jako já nemám problém s tím někoho vzít do cechu, protože prostě nemám, cechový jako proti draci XXL, ani o ní nevím. Pojďte, to dáme, to vystřílíme, Morlocks Lukáš, pojď, boom. Dostaň na palicu a pod poslední, Fie toto zachrání, ano, výtečná válka. A tady se prostě vylepšujeme na maximum. Je nás tady strašně hodně, takže jako fakt super. Jsem strašně moc rád, že se mě ještě neopustili. Ahoj, zrovna natáčím. Natáčím, můžete pozdravit. Mám pár epic v hospodě, cože? Na takovým malým levelu? To jako jde, fakt jo. tak možný to je. Zkusíme koštěnýho válečníka. Koštěného! Ty vole. Fuck. Maybe. Tady si taky to využít. Tady to ještě zkušenostního víkendu. Měl jsem si tu houbu. Ne, dal jsem tu houbu vůbec někam, nebo jsem ji neměl vůbec. Přesuneme se na Morlocks Lukáš samozřejmě. Moje druhá postava, kdo by nevěděl. A mi neříkal, že někdo, jo, to je fake. It's a fake. A to jsem si vzpomněl na něco. Ne, dobrý. Tady máme tu znovu cechovní válku, kterou jsme vyhráli, já jsem za ní neškrt. Zdravíme majstera, ahoj. Proč to není okřídlený za goldy? Můžete mi to vysvětlit? Proč? Proč to není okřídlený za goldy? Obratnost plus 6, beru to, jasně, není problém, já si myslím, že ty goldy se nějak potom seženou. Dáme to samozřejmě do cechu, protože já žiju pro cech a budu dělat všechno, aby jsme se vylepšili, aby jsme se měli dobře. Teď vylepšujeme instruktora. Smrtko, pojď, špic na hlavu, a nic, škoda. Takže poslední svět je před náma. Tak doufám, že ten zkušenostní víkend ještě využiju. Nahráváme 12 minut, super. Tady nám ještě skončil úkol. Dáme si to tady takhle krásně a přesuneme se na poslední svět DS32 z německého cechu Agminis, nebo z německého světa, z německého cechu Agminis, kde nám, ano, nabídl nám tady nějakou věc krásnou, dobrou, je, to je nic, tady to vidíme na sebe. Cechovní válka byla, jak můžete tady vidět, já jsem to odklikal, ztracený výhlas, bohužel, protože tam asi útočil na nás nějaký velký kluk. Velký kluk cechu. Trošku si tady zlepšíme tady to. Why not? Aspoň tak na ten jeden zlaťák. Abych si to trošku vylepšil, aspoň toto. Tak. Ano, ne, ještě tady. Jo, dobrý. A zkusíme podzemí proti ohnivému elementálovi, protože pán Temnot asi to je ještě uzavřená kapitola, i kdybych ho měl dát teoreticky už. 34, no vlastně to ještě čas, ježišmarja, jsem zase 40. OK, pro dnešní let's play by to bylo všechno, doufám, že se vám dnešní let's play líbil, jubilejní 20. Určitě budu pokračovat, až dosáhneme třeba 50, určitě by to bylo super. A pokud se ti let's play líbil, zanech like, pokud nedislike, napište, co bych měl zlepšit. A pokud ještě nemáte odběr a chcete být informováni o nových videích z mého kanálu, tak dejte subscribe neboli odběr. A mějte se hezky a ahoj.